Dobrý večer, vítám vás u hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Je 6.6. a tak vám přeji, aby vám dnešní zajímavé datum přineslo štěstí i v dnešní hře. Budeme opět hrát až o 100 milionů korun. Určitě chcete, abyste byli při typování co nejúspěšnější, ale dobrá zpráva je, že vyhráváte, i když se netrefíte do žádného vylosovaného čísla. Ve studiu je přítomen státní dozor a notář a máme tu královské číslo 43, 47, 36, 4, další v pořadí je 42, 28, 72, 35, 39, 65, 1, 25, zapište si i číslo 29, 13, 73, 24, losujeme i číslo 67, 79, 71 a závěrečné je 66. A míčky promícháme ještě předtím, než vylosujeme číslo šance milion. Jde o šestimístnou kombinaci, která pokud se bude shodovat s vaší sázenkou, máte jistotu, že vyhrajete 1 milion korun. ...269 a 789. Dnešní losování uteklo velmi rychle, další příležitost nejenom sázet, ale také vyhrávat budete mít opět zítra. Hezký večer!